Tak vás tady pěkně vítám u 323. Fight Clubu z redakce Games.cz, kde sedí Patrice Desilet, Petr Poláček, vítáme vás. Dále Aleš Smutný. Čau. A Vašek Pecháček. Čau. Můj hlas, pakliže mě jenom slyšíte, je Pavel Dobrovský. A budu tady hochům pokládat investigativní dotazy na to, co se stalo za uplynulý týden v herním průmyslu. Stalo se toho hodně? Stalo se toho hodně? Nebo nestalo? Pořád se něco děje. V herním průmyslu. Všude. Opravdu. A my jsme rádi, že se o tom budeme moc popovídat. Petře, ale začneme trošku, vlastně jako rovnou to odpálíme, začneme u takové věci, která mě vlastně trápí hrozně. Jaký máš předky? Předky? Hmm. Zajímavý. Povyprávěj nám o nich něco. Taky malí Poláci to jsou. Malí Poláci? No, taky Poláčci. Vynořili se z nor někde, jako u Brna. Původní hobiti ve skutečnosti. Já myslím, že to bude určitě někde Sibis a dál. Aha. A předtím ještě? Bylo tam něco předtím, nebo se jako vyskytli? Nevím, já myslím, že spadli z nebe. Já máme tady konečně to potvrzení, že Petr Poláček je mimozemšťan. Ne, jsou padlí na hlavu, byli padlí, jako spadli na hlavu. Já myslím, že si říct, jestli anděli. To je zabající hláška, že? Odsaď se to odvíjí. Že jo, to mám rámy. Úplně luxusní, vždycky vyjde. Jsi to zkoušel někdy? Prostě přijde jak strašně cheesy. Mluv tip, samozřejmě. Tak, já už si nejsem úplně jistý. Já bych to v životě nikomu neřekl. Že je anděl? Ne, jestli... Jedný odříkej. No, dobře. Prosím tě, není ti něco, nejsi náhodou zraněný, nemáš něco zlomenýho? Mám. Aha, super. Tak... dobře, tak jinak. Tak máma nezbalíš, dobře. Ne, nemám. A? To je divný. Jak když jsem musel spadnout z nebe. Ježiš. Proč? No, protože jsem to... Anděl, ne? Ježiši Kriste, to je tak hrozně nebalitelný člověk. To je vidět, to je tak generační rozdíl. Jenom. Často na to narážíme. Ale v dobrým, ageismus. Dobrým, aspoň se tady, jako víš co, nenadíme. Je to všude. Zapoj se do debaty, Vašku, protože si budeme povídat o předcích. Budeme si povídat o předcích, kteří běhali asi někde jako primáti, hominidi nebo cokoliv, pralesy a vyskytují se ve hře Patrice Desilatese, nebo jak se to přesně čte, který na... takhle. Rozhodně. Totiž my mu pořád říkáme destilát a já už nevím, jak se jmenuje v skutečnosti. Vždycky, když ho vidím, tak destilát. Vašek je to jediný, kdo se seriózně učil francouzštinu, takže... No, to je pravda. Pardon, ale nechci tě podceňovat, ale přece z té školy už seš trošku jako díl než Vašek. Já už nepamatuju, jak se píše, nevím, jak nám to samozřejmě řekl. Desilet. Tak se píše? Le desilet. Tak to, jestli tam dlouhý je, tak to S čte, takže to bude prostě desilet. No prostě, já nevím, prostě... No. Zeptej se Google Translatoru, jako, jak to přečte, tyjo, jako, jestli to je správně nebo ne. To je prostě, jak... Tohle to je člověk, kterýho známe kvůli Assassin's Creed. V podstatě kvůli ničemu jinému ho neznáme. Udělal první Assassin's Creed, pak o něm dlouho nebylo slyšet a teď udělal Ancestors, hru, kterou zase o ní začal mluvit na konferenci Reboot v Chorvatsku, poblíž Dubrovniku. A hele, jak se čte to Jeux vlastně? Ž. Takže tady tam ta Ž, tak je jeho novým projektem, kterým jsem pochopil, že to má nějakou jako olbřímní časovou škálu, na které se bude ukazovat vývoj celého lidstva od skoro roku 0 až po rok minus 2 miliony, nebo tak nějak. Co si o tom máš? To je naopak. Ne. 10 jako, milionů před až 2 miliony. No, to za prvý a za druhý, jako ten, chápeš? Já jakmile jsem se dostal vždycky do těch záporných čísel, tak jsem se ztratil. Je to trošku takový... Je to trošku... To není jako Fahrenheit, jo. Takže je to jako spor, jo. Ne. Hele, trošičku jo. Aha. Oni... Během rebootu, je teda potřeba říct, že minulý rok na rebootu 2016 ukázal ještě tu svou historickou hru, ten Amsterdam, o který říká, že jednou se k tomu dostanou, že to není úplně u ledu, ale teďka dělají na Ancestors a ono to nejdřív podle toho videa se to zdá jako, co je z toho nevyčteš, co to je zač. On teda ještě pro různá média tak nějak jako naťukl, o čem by to mělo být. A jak ty si říkal, že to je vývoj lidstva, tak v zásadě on říkal jako ne, to není jako o vývoji lidstva, ale v zásadě manažuješ tu svou linii rodovou. To znamená, že začneš v roli nějaký opice asi těch 10 milionů PZNL a zdá se, že tím, co budeš dělat v té hře,
budeš ovlivňovat to, jaký vlastnosti budou mít ty tvoji nástupci, ty tvoji potomci. A udává tam třeba příklad jako, no a můžete se ocitnout prostě v určitým čase třeba v savaně a to zvíře, který budete ovládat, nebo toho člověka, nebo poločlověka, nebo co to je, bude mít čtyři nohy. A tam zjistíš, no ale v savaně nechceš mít čtyři nohy. To znamená jako, že už to dál nerozváděl, ale to znamená, že třeba můžeš to ovlivnit ten vývoj tak, že se ocitneš třeba v džungli nebo v savaně a budeš mít ty správný, já nevím, pohybové vlastnosti. Budeš se přizpůsobovat. A tak dále, budeš se přizpůsobovat. Takže je to survival. A teď jsem se k tomu chtěl dostat, ano, je to survival. Budeš se muset starat o spánek, budeš se muset starat o jídlo, samozřejmě se budeš muset bránit různým nebezpečím a tak dále, a tak dále. Mm-hmm. A tady tohle to celý mluvil, já tady, byť jsem na té konferenci byl, tak jsem na to jeho povídání nešel, protože jsem asi byl někde jinde. Mluvil i nějak detailněji o těch herních mechanikách, které tam budou použitý. Právě, že úplně ne, jako naťukl, že to je takový, takový jako v každé té fázi to byl asi nějaký sandbox. Hmm. Mě by docela zajímalo teda, jak se bude učit, v jakém prostředí se odstneš, jako co ovlivní to, jestli budeš hrát džungli, jestli tam je vývoj prostě i toho prostředí. Hmm. Jo, jestli se společně teda s tou tvou rodou liní bude vyvíjet i to prostředí v rámci nějaký přirozený evoluce, tak jak se ten svět měnil a oceány a moře a tedy a tedy. Ale je takový nekonkrétní zatím, já jsem sám zvědavý. Jako v začátku, když dal to video, vypadalo to na nějakou akční adventuru, tak jsem si říkal, tyjo, to jako moc mě to nebaví a navíc jako skoro všechny tady ty hry, které si zahrávali s Pravekem, tak buď nevyšly, samozřejmě si všichni spojenou nám BC od Molinova, který jako řeknou, my jsme zjistili, že vlastně jako nevíme, o čem by ta hra měla být. Tak jsem zvědavý, co z toho vylítne. No, nakonec to opice udělá tohle, že jo, a začne si nasazovat klobouk na hlavu. to bude finále. Co na tom ale rozhodně je zajímavého už jenom z toho traileru a co se mi tam hrozně líbí, je snaha nějakým způsobem věrohodně rekonstruovat tu éru nebo tu dobu, udělat tam nějaký teda jako by to prostředí přírodní takový jako třeba tehdy bylo. A z toho možná jako docela vyplývá i to, že podobně jako v tom Assassin's Creedu prostě bude sázet na tu pokud možno co největší nějakou realističnost toho, kde se pohybuje. Jo, no, ale mě z toho zatím vychází, že to bude Crusader Kings kombinovaný s nějakým survivalem a tím pádem prostě s nějakou akcí. Což jako čím víc Crusader Kings, tím lépe samozřejmě. Mě by zajímalo, jestli se tam třeba vejde nějaký nadpřirozenější elementy, protože třeba v Assassinovi byly, že jo? Tak nějak Far Cry Primal to taky zkoušel vlastně. Říkal, že ne, že se chce držet tohle, aby to bylo uvěřitelné s tím, že samozřejmě některé věci zdramatizuje, protože je to hra, potřebuješ, nebo dělá zkratku, jo, nemůžou být všechny herní prvky úplně realistický, nebo můžou, ale to uvidíme, jak se to potom hraje. No, dneska jsem se zrovna díval na nějaký jako pětiminutový video, který říkalo, proč přírodní dokumenty, nebo dokumenty o přírodě, proč nám hrozně lžou, že je to prostě vylhaný všechno z kapsy, že jo, tak krom toho, že ty zvuky prostě, který slyšíš v té Planet Earth nebo od BBC, nebo jak se to jmenuje, takže jsou samozřejmě vycucaný ze studia. Ale jo? Jsou dobrý. Jsou dobrý, ale že prostě oni nemají šanci natočit ty zvuky v tom prostředí, protože třeba letí helikoptérou a sledujou prostě na dlouhý zoom nějakého vlka, který běží dole. A tak mimo jiný říkali, hele, to jsou jako hrozně ukecaný věci tady tohle, nebo ulhaný. Proč oni vlastně jako proti sobě staví ten příběh, že oni tam vyrábí příběh z těch záběrů tak, aby to vypadalo dramaticky ve skutečnosti a záběr prostě lesa z nějaký statický kamery. Tohle to je příroda, jako tam se nic neděje, že jo, tam prostě je nuda, pak jednou za čas se něco stane, takže v tomhle směru on určitě bude muset zhustit třeba ty události, který se dějou kolem tebe, tak aby neustále bylo co dělat. No, aby to nebylo jenom jako, že opice skáče přes džungli, nebo hominy. To vypadá, že ne. Ale by ten vývoj měl nějak probíhat v rámci generací, že vždycky jako se uzavře ta jedna generace toho vývojového stupně, ty si tam asi i naklikáš, jako, jak se vyvineš z části. Asi jo, ale já jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Já jsem tak, za druhý jsem zvědavý, na těch videích samozřejmě vypadá ta příroda, jako je to všechno pěkný tam. Krokouš tam hezky pluje tou vodou, je to nádherný. Ale vzhledem k tomu, že to studio momentálně má 25 lidí a má už teda publishera, neřek jakýho, to znamená, že to studio se určitě rozroste, tak už takhle ta hra koncepčně vypadá hodně ambiciozně a v takovém počtu lidí to znamená, že to bude prostě generovaný všechno. Připomnělo mi to, co oznámil jiný Francouz, byť jako destilát je Kanaďan, že jo, to není Francouz, ale jiný Francouz
A jež minulý rok na E3, ten co dělal Rayman, a pomůžte mi. Já vím, koho myslíš tam. Já vím i tu hru, co myslíš. Dokonce. Aha. A jediný Vašek začínal usínat. Ne, přemýšlím. Aha, dobře. Michel Ancel, děkujeme Adamovi, děkujeme našemu sekretáři. Michel Ancel a to, co vlastně jako ukázal on, že jo, tak to mělo být taky nějak jako do přírody, byť to jako tam byly nějaký jako úplně jiný prvky ve smyslu, že no, tam má hlavně tu pohádku, jo. No, právě, no. Ale vypadá to jako moc pěkně. Hezky. Vzpomněte si na nějakou jinou hru, která by pracovala s tím jako rozvíjením vlastního potomstva, za který můžete teda posléze hrát, jakoby, kde jste přejímali ty role na já základě pokolení. Já jsem jmenoval, to je prostě základ Crusader Kings, že jdeš, jako, tam jako ne, no, hraješ, nehraješ, tam je spravuješ, že jo, v podstatě, jo, ale... No, jako, ale v zásadě hraješ, že jo, no, protože, no... Tohle je základ jako, prostě té hry, jako Crusader Kings je na tom postavená. Jasně, akorát to není úplně survival, protože když umřeš, tak se nic nestaneš, jo. Počkej, jak to není survival? To je těžký udržet na živu toho to syna, kterýho si tam jako strašně... To je dobře, ale když umře syn, tak nastoupí novej syn. No a ten druhý je úplně retard. No to je pravda. Kolikrát se mi to stalo, jakože ten můj co byl strašně chytrý a silný, jako tak prostě říkal, jo, třeba má tady všude vliv. A pak ten druhý kretén ho zapíchne a ty tam máš prostě jako toho, co se nebude rozmnožovat, protože má sterilitu. A jsi říkáš, jako co s tím? To je hrozný, no. To jsou tak bodlíč, abys umřel. A tím pádem to vlastně není úplně survival, že jo? Jakože víš co, když jsi špatný král a chceš umřít, ale to třeba bude tak, taky tady, no. Já nevím. Třeba, že budeš sebevražená opice. No, sebevražená opice prostě. Nemáš nohy třeba kvůli evoluci, tak potřebuješ umřít, aby ten tvůj syn už je měl, nebo něco takovýho. Tak se o něj postaráš přeci, ne? Tohle byla drsná doba, ne jako dnešní, to měkká společnost. Ne jako ty hry dneska, že jo. Měkká společnost. Já jsem si vzpomněl ještě na jednu hru, jejíž název jsem samozřejmě zapomněl a bylo to 2D roguelike, kde člověk vlítl do zámku. Roguelike si. Jo, tak tam taky, že jo, s tímhle se hodně pracovalo. A pak jsem si ještě vzpomněl našeho oblíbeného, nebo Petra oblíbeného už teda jako opravdu Molinova, který ve Fable snad uvažoval, že jo, s tím, že se bude to dědit nějakým způsobem. No. A nikdy to nevyšlo teda, jako nikomu pořádně. A spousta japonských her to má. Aha. Hmm. Tak, já si teď nemůžu vzpomenout. Jo, my jsme jako, a čím budeš starší, tím budeš horší, jako ta paměť. Jo. Ještě Massive Chalice a? Od Double Fine. Od Double Fine, ano. Ano. A v Orešice to bylo klíčový, no, protože ti tam přežil každý jenom 3 roky, takže jsi musel jako vždycky plodit ty potomky s danýma bohyněma a šlechtici, jako. Nebo bohama vlastně, s mohmi ty dcery. Jo, no výborně teda. Takže jak je vidět to rozšířené téma, které se zatím zpracovalo, tak okrajuje. Můžeme si ještě chvíli povídat samozřejmě tady o Ancestors, třeba jako do jaký míry bude pravdivý nějaký Darwinově teorie nebo nějakýmu jakoby survival of the fittest a těmhle těm záležitostem, ale to by možná byl trošku jiný podcast. A tak si počkáme, co nám Destilát oznámí dále, možná už na E3 s něčím vyběhne, uvidíme, jestli už má publishera, tak ten mu to asi jako nějakým způsobem řekne a vrhneme se k něčemu, co je hrozně vážný a Vašek to považuje za tak vážný a tak důležitý, že to navrhl jako téma a to jsou e-sporty. E-sporty, které budou v rámci Asian Games roku 2022, jestli se nemýlím, uvedený jako... Jako medailová disciplína, no. No. A dokonce už za rok budou tam prostě jako soupeřit ty sportovci. S tím teda, že ještě ty medaile nedostanou, že to nebude ještě plně oficiální. Plně jako na úrovni těch ostatních sportů. Ale to je docela big deal v tom, že ačkoliv teda tam nikdy nebude takový prize pool jako v těch velkých turnajích, tak ty Asian Games jsou ve skutečnosti strašně obrovský. A myslím, že tam psali, že je to jakoby druhá největší akce, co se týče počtu sportovců na světě až po olympiádě. Takže to je fakt významný krok, že se tohle to děje. A je, jako dává smysl, že to je té Asii, že jo? Protože to je, jako, tam máš spoustu bašt těch... Jako, já bych se úplně nebál, že třeba jako 2030 bude na klasický olympiádě, budou sporty. Budou přece jenom, jak říká Vašek, v té Asii poněkud jiná liga. Právě, no. Co se týče jako e-sportu. A navíc je tady jako ta... A myslím, že ještě dlouho bude ta věčná debata, jako jestli e-sport je sport a teda... Je to označení nějaký, no. Já to beru jako označení, mě to ve skutečnosti šumák, jako jestli někdo bude hrát jako e-fotbal na olympiádě, tak jako proč ne, ať si užijeme. Jasně, no, má tam být právě, má tam být FIFA 17, mají tam být nějaký moby, to znamená, neznám, ale který, ale bude to buď LoL, nebo Dota, nebo obě.
A pak tam ještě má být nějaký RTSko? StarCraft, myslím? Ne, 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 má tam být real... Ne. No na čas, prostě závody na čas. Jo. Ale nemusí to být auto, může to být jako třeba probíhání hry. Jo. Myslím, že ten StarCraft tam taky zmiňoval, jako, že by tam mohl být. Ale ještě to není oficiální, jediný co fakt řekl, že tam bude ta FIFA. No. Hele, jenom takový jako vy, dotaz, abys mi to vysvětlil, co z toho vyplývá, že to bude zařazený na ty Asian Games? Protože to, já tomu vlastně jako moc nerozumím pořád té snaze e-sportu dosáhnout na nějaký jako oficiální mety nebo do nějakých oficiálních je, je to prostě legitimizace mezi širším publikem. No že? Asi taky, to je jedna věc, ale já bych se na to dělal z opačné strany. Není to jako, samozřejmě, že snaha e-sportu nebo těch lidí, kteří tak nějak to jde, aby to prosadili legitimní mezi sporty, ale je potřeba se na to dívat z pohledu těch organizátorů, oni chtějí přilákat pozornost. A tohle je prostě, přitáhneš tam e-sporty, přitáhneš 100 tisíce a miliony diváků. Prodáš práva prostě dráž, jo, to je jako, jde ruku v ruce. A... Jo, ono to dá smysl prostě z obou stran, jo, protože to děje taky. Ale jako, já, hele, já jsem, to nadsadím, ale hypoteticky, kdyby fakt se rozhodli, že na dalších olympijských hrách, jako těch normálních, by se rozhodli tam nějaký e-sport zařadit. Jak tady píše Tonda 655. No. A on to teda píše ve vztahu Siri, ale jako jo, píše dobrý. Olympiáda v hledání min. Dobrý. No, tak... Ne, já jsem přesvědčený, že kdyby na nějaký, že kdyby na další olympiádě už třeba byl nějaký e-sport, cokoliv populární momentálně, tak to bude jeden z nejsledovanějších eventů v rámci té olympiády. Jako... minimálně digitálně, úplně stoprocentně, i na západě prostě. Já si myslím, Petře, že v Asii existuje jedna skupinová hra, která je ještě zajímavější pro všechny. A že tam možná jako potře i celý Asian Games, protože... Omlouváme se všem těm, kteří se nedívají na video, jenom to poslouchají ze záznamu. Je to... Vidět, jak jako přibližně 100 Asiatů s maskami medvídka pandy se snaží setřást jiného, jednoho jediného Asiata na kůlu. Je prostě krásný. To je fakt úchvatný. Jak se to jmenuje? Zjistil jsi to? Bo Taoshi. Bo pomlčka Taoshi. Je to... Už ho máj, už ho máj. Založíme redakční tým. Ale jako všimněte si, jak ten Brownův pohyb jako je kolem. Jo, jo, jo. Prostě jako tam je nejspíš nějaký jako... To taky přísný pravidla určitě. To je nějak... To já si bych řekl, že zcela jistě. No jasně, jako jo, ten se s ním prostě nemaže. To je pandy se s tím neserou. Hele, jako americký fotbal je od téhle chvíle nuda. No to je fakt drsný teda. Ještě ty chráněný zvířátky, jak tam chudáci dostávají. No jedno budeme mít zoo, prej, krnáčová se o to. To už jste byl takový chlep, tyjo. Ale fakt, tak... jsem nějakou jako mítnější verzi tohohle viděl v Japonsku. Teda nebylo to takhle davový a bylo to trochu civilizovanější. Jo, oni hrajou na... Oni přebíhají. A snaží se, jako, proto je tam ten pohyb. Jako, že... U nás na vsi tomu říkáme kácení májky. To jo, akorát se tam potácí banda vyzlejch pitomců se sekerou a pilou, ty jo. Tady do sebe kopou pandy. Ano, pandáky. A většinou se to děje tak ve 4 ráno, ale... Ale jako jistá podobnost tam je. A ty masky mají kvůli tomu, aby nevěděli, kdo je kdo, že jo? No, aby si potom jako, aby se nepoznali, jako... Aby si by náhodou někdo vzal tu sekru a pilu, tak aby nevěděli, kdo to udělal. Hezký to tam mají, hezký. S nimi napadá ještě k těm hrám. Ne, teda k těmhle. Že tom roce 2022 právě zrovna budou v Číně. A celý to bylo oznámený, protože ten asijský olympijský výbor podepsal smlouvu s Alibaba. Mm-hmm. Což jsou ty, co provozují AliExpress a mají strašně moc peněz. A mají, tomu svůj, mají svůj tým. Tak. Mají svůj tým, budou zaštičovat marketing, takže jako ty to hodně protlačí. Já myslím, že to bude dobrý takový test, jestli to je kompatibilní, jestli prostě to je, jestli je dobrý mít tyhle ty dvě vlastně docela různý věci na jednom eventu, že? Protože pokud to bude tak, že na jednu půlku toho budou chodit jední diváci a na druhou jiní diváci, tak je vlastně úplně zbytečný to mít na jednou, že? A jako to pak nemá význam v zásadě. Tak depends. Jakoby ty chceš, jako když děláš jednu akci, tak chceš, aby se to nějak rozložilo. No to sice, ale práva prodáváš na jednu akci a čím víc diváků, tím víc Adidas. No jasně, ale pak to přestává dát smysl i pro ty, jako v zásadě... Ne, ty jim předhazuješ jednu skupinu diváků, kterou slibuješ, že se na to budou dívat. A je úplně jedno, jaký skupiny to jsou, jak jsou různorodý. No je, pokud ale odpadne ta incentiva, že víš co... Předhazuješ jim číslo a nějakou demografii. A jako čím je jich víc a čím je to zajímavější demografie, tím... Si jako natáhneš tu ruku a chceš víc peněz. Jasně, jenže z pohledu toho týmu, že jo? On dostane méně peněz mnohem, než kdyby šel na nějaký
jako specifický no, turnaj. Ale dostane prestiž a mají. No a právě, právě že když ani nebudou chodit ty diváci, co hodně na ty jiné věci, tak odpadá ta incentiva, že ho uvidí jiný diváci, že jo? No. Což je právě to jako špatný pro ně. To je takový, hele, něco tam vyhrajou, to je jako to hlavní. Podívej se na normální olympiádu, sleduje moderní pětibole a hokejbal. No to no, ale to je, víš co, tak jako tam ty prachy stejně nebudou nikde, jako tam, ani kdyby jeli někam jinam, tak ty prachy nedostanou. No ale prodají jim to prostě v tom balíčku olympijské hry a tak tady si maťte s hokejkama na tom. To no, jako podle mě fakt to možná není zas tak jako natural fit, jak se může zdát na první pohled. Že... Třeba ne? Tak bude to test, jako určitě. Jo no. Bude to test a testem bude taky jedna hra, kterou tady máme, ale já ještě předtím, než se k ní dostaneme, tak si váženému publiku pustím, my nebudeme mluvit a já pustím jedno video. Souhlasíte? Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. We're a band of vicious pirates, a sailing out to sea. When you hear a gentle singing, you'll be sure to turn and flee. Oh, this is just ridiculous. Come on, men. We've got to recover that map. That pirate will be done for when he falls into our trap. We're a club of tuneful rovers. We can sing in every clef. We can even hit the high notes. It's just too bad we're tune deaf. A pirate I was meant to be. Trim the sails and roam the sea. Let's go defeat that evil pirate. We know he's sure to lose, 'cause we know just where to fire it. We're thieving balladeers. A gang of cutthroat mugs. To fight us off, you won't need guns. Just jolly good earplugs. The pirate I was meant to be. Trim the sails and roam the sea. Tak to byla ukázka z Monkey Islandu 3, takový muzikálový číslo. A já bych sem rád jako si sama popovídal o takové problematice, na kterou jsem narazil dneska a která mě vlastně nikdy moc nenapadla. A to je přítomnost muzikálů ve hrách. Ne hudby na konci, nebo písničky na konci hry, když běží titulky, ne hudby v rámci, nebo písničky v rámci nějaký animace, jako to často bývá, ale písničky nebo muzikálových vystoupení jako takových prostě ve standardních žánrech, který známe. Narazil jsem na to, když jsem se díval, jako o čem bychom si mohli povídat, a zjistil jsem, že existuje ve vývoji hra, která se jmenuje Figment, tuším z nějakého skandinávského studia, která vlastně není ničím speciální, vypadá hezky a tak dále, je to prostě nějaká jakoby arkádovka nebo taková akční adventura, milá, roztomilá a tak, kde se pohybujete v rámci vědomí nejrůznějších psychicky pošahaných lidí. Ale co je na tomto nejzajímavější, je, že tato hra pracuje hrozně zajímavě s hudbou a vlastně písničky, které v ní jsou, tak jsou zpívané, není to jenom background music. Background music je tvořena procedurálně, ale jsou to vyloženě patří do toho světa, takže tam za chvíli uvidíme, že hlavní hrdina tam bude bojovat s nějakým bossem a ten boss vlastně během toho souboje bude zpívat nějakou ošklivou písničku na toho hlavního hrdinu. A tak jsem si uvědomil, že tady tyhle ty věci vůbec nejsou využívané ve hrách, že vlastně není to zastoupení jakoby těch songů, který by přímo souvisely s tou interaktivitou, což by jakoby třeba mohlo být to muzikálový číslo. Já, aby jsem to dokumentoval, tak pustím rovnou to s tím bossem, protože to je v nějakém making ofku, které vydali ty Skandinávci také. You meet and have a song where they sing like actual lyrics about themselves and their motives and so on. Well, for you I have a gift full of black death, red nose and green gills, a pharmacy of bitter pills, drenched in sweat and with a scream, you wake up from my fever dream. Like you would see in a classical musical. Tak, to bylo jen takový, jak tam s ním pracujou. Setkali jste se někdy jakoby s muzikálem, nebo proč si myslíte, že muzikálový čísla se nepoužívají v těch hrách? Protože je to strašně těžký. To jako to, co napadá mě, ono jako... když je to něco fakt naskriptovaného, tak to, co jsme viděli ve skutečnosti v Monkey Islandu, tak je to v pohodě, že jo? Tady už... Čau. Si umím jako představit, že to je trošku těžší, jo. A teď si představ, že třeba ten souboj jdeš po druhý, po třetí a slyšíš to samý a už to ztrácí to, kouzlo. Jako, já si myslím, že udělat to pořádně je strašně těžký na druhý. A navíc musí řešit takhle
hudbu, pořízení hudby pro hru, ten podklad zadáš prostě jednomu skladateli a pak se to řeší jako s orchestrem a tak dál. Někdo má starosti, tohle je mnohem těžší, jako tady potřebuješ, jako když je to zpívá, jako když je to jako zpívaný muzikálový kurz, tak to už je náročný na obsazení, musíš vybírat jako fakt správný zpěváky. Já si myslím, že to je hlavně proto, že to je opravdu těžší, ale já osobně bych byl rád, kdyby takových věcí bylo víc, kdyby obecně hudba byla víc komponovaná do, přímo do té hry, do těch herních mechanismů. A dlouhodobě bojuju za to, aby zpívané písničky nebyly jenom na konci nebo na začátku, ale prostě, aby mě to hrálo i během té hry. I když se mi to nemusí líbit, že jo. Jasně. Ale je to vlastně jakoby to je, že to, ta diegetická hudba, je to zapojený přímo do obrazu a to, co se ozývá, tak se ozývá proto, že to vidíš, a nikoli proto, že nějaký hudlař by stál jako vedle tebe. A protože to děláš třeba. A protože to děláš. A mně to přijde jako, že to je hrozně velká výzva teda pro ty vývojáře, která se určitě dá překonat, protože se překonala i procedura, výzva procedurální hudby. To, že se to jako moc nevyužívá, to je jiná věc. Jo. Ale i tam se jakoby dostali. A když jsem to jako na to dneska koukal, tak jsem si uvědomil, že vlastně nejvíc s těma písničkama se setkáváme v takových těch jako singstárech a tak podobně. Což ale už zase jako má daleko, nebo nějaký karaoke záležitosti. Že jo. To má daleko teda do toho muzikálu jako takového, kdy vlastně v jedné chvíli se musí sladit vizuál s interakcí, s nějakou líbivostí té hudby jako takový, že jo, a patřičností, to je taky hrozně důležitý, aby ten song byl patřičný pro daný moment. No, jako stopro, a víš co, na jedné straně vyvíjí tvůrci jako strašně chytrý algoritmy na to, ostatně máte třeba i Kingdom Come, nebo dost se tím chlapci a děvčata se jako chlubili, že mají velmi chytrý systém, který umí na sebe navazovat jednotlivý kusy hudby tak, aby povídalo situaci a bylo to právě, jak říkáš, patřičný, byly tam všechny ty správné zvuky. Jako stálo by za komponovat. Což je mnohem jednodušší ve chvíli, kdy je to standardní hudba, no, jako jasný, že no. Smyčce, něco, ale tak jako, se to líp prolíná. Ale když je to zpívaný, tak... Zpívat a slova, tak už je to jako pořádná challenge, to můžem. Ale já jsem pro, protože je to strašně nevytěžená oblast. A cokoliv v rámci, víš co, já když jsem si to posílal, tak jsem si díval na to video, na videa tý řeči, jsem si informace. A jak musím říct, že jako třeba ta hra je pěkně stylizovaná a tak dále, tak jako tím, co se tam děje jako hratelnostně, jako přišla tak je to nezajímavý. Nezajímavý, ano, hobič. Ano. Ale je to zajímavý právě tím napojením těch jako muzikálových zpívaných kusů do toho. Na druhou stranu, něco podobného bys mohl říct třeba o Samorostově trojice, kde taky vlastně ten vyniká především tím, že je úžasný obrazově zvukově, že jo? Taky tam je vlastně jakoby muzikálová vložka. Já bych dělal jakoby docela jako... rozdíl mezi hudební a muzikálovou složkou, jo? Že já jsem se, jak tam zpívají ty příšerky. Ty mloci. Jasně, no. Ale víš, co myslím, jo? Že jako hudba to je jakoby jedna věc a ten muzikál to už je potom nějaká jako dramaturgicky, to musí být mnohem podle mě propracovanější pro danou chvíli. A v rámci toho třeba tady vidíme, že v tom Figmentu, jako oni tam s tou hudbou pracují i na té vizuální úrovni, že tam ten týpek často běhá kolem nějakých nástrojů. A vlastně když ten hudebník nebo ten skladatel říkal, jak dělal tu proceduralitu a tak dále, tak každý ten nástroj má kolem sebe jakoby nějaký pole, do kterého když běhneš, tak on se procedurálně přidá do toho soundscapeu, který se kolem toho vytváří, takže to je určitě taky hezký. No ale v rámci tady jako zjišťování informací, tak jsem si uvědomil, že vlastně hra, která pracovala s tím muzikálem trošku víc celkem logicky, tak byl Epic Mickey od Warrena Spectora, zejména ta dvojka. No, nabízela jiné nekvality, takže člověk neměl moc chuť se tomu dál věnovat, ale jako jo, souhlasím. Spíš jako ta spojnice moje teď je taková, že v tom animovaném filmu je to takový jako běžný, jo? No, nebo že tam jasný. Se jakoby třeba v určitém typu toho animáku se často zpívá a je to vlastně úplně cajk a líbí se nám to, což jsme ochotní přiznat si, že jsme starší, že jo? Jo, rozhodně. Ne, já... Určitě jo, já třeba muzikály, jako klasický muzikály naživo nemám rád, mě to nebaví. Protože vidíš na těch hercích, že si neví, jestli mají hrát něco jako tělem, anebo zpívat a prostě nemám je rád, ale mě další důvod, proč je to těžký, proč se tomu asi spousta na studií nevěnuje, je, že ten člověk, že jo, takhle máš rozdělený role, někdo je grafik, někdo je designer, někdo je programátor, někdo je hudebník, nebo skládá hudbu. Tady potřebuješ, aby ten člověk, který je odpovědný za hudbu, byl zároveň designér, což prostě, a jako ale
obě ty role musí plnit na 100%. A to jako je docela těžký, jo. Jako je fakt, že kdyby Daniel Landa napsal prostě herní muzikál, že jo, tak by to asi nebyla dobrá hra a asi ani muzikál. Ne, to ne. Nechci fanoušky Daniel Landy. A děkuji ti, Salene.cz, to měl být takový jako můj závěr téhle té debaty, že nejlepší muzikál, ne herní teda, ale jako filmový, je Doktor Horrible. Viděl jsi to? Ani ne. Ani ne. A trošku. No, měl jsem nějaký klipy. To se musí vidět celý, má to 15 minut. Je to krásné. A možná půl hodiny, nevím. To se musí aspoň jednou za rok vidět, Doktor Horrible. Já už nechci. To měl jednou. Why? Pakliže nemáte co dodat tady k tomu našemu muzikálovému okénku. Asi ne, no. Všechno bylo řečeno. A co nebylo řečeno, to nemělo být řečeno. Tak se vrhneme na dotazy, které nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz, nebo je... Povídej, já jsem se vrhal na ty dotazy. Vašek, už to rozjel. Já se vůbec nekontroluju dneska. podcast@games.cz, anebo chat během živého vysílání, to jsou místa, kam házejte své dotazy a my se podíváme nejdřív do těch mailových, kterých přišlo pěkných pár kousků, třeba hned ten první je od Jirky Pravdy, který se ptá, jestli jsme schopni dát dohromady nějaký speciál o herní sérii Zelda, třeba na to pozvat i nějaké hosty. Uvidíme, jestli bude čas. Jako rád, když jsem teď říkám, to bylo fakt dobrý, ale uvidíme. Nevíte něco o připravovaných DLCčkách pro Mass Effect Andromeda? Filip. Nic nad rámec toho, co oficiálně bylo řečeno. Zatím ohlásil akorát nějaký multiplayerový, což jako mě fakt vůbec nezajímá, takže... Nedávno jsem si koupil Xbox 360, píše super cool nickname, a chtěl jsem se zeptat na vaše must play, Google používat umím, jde mi právě o takové hry, které nejsou na prvních stránkách různých databází a proto bych je mohl opomenout. Můj vkus je především vázán na co nejrealističtější grafiku a takové hry jako GTAčko, Red Dead, Assassin's Creed, Far Cry, Mass Effect, Dead Space, Call of Duty, Deus Ex má samozřejmě podchycené. No, tak co? Já se obávám, že jakýkoliv můj tip by právě nespadal do rámku té realistické grafiky. To je problém, no, já jsem s tím přenešel. Na 360 to ještě. Případně jako by nespadal do, jako vůbec není podobný tady těm hrám, protože bych tam zmínil jako obvykle jedno moc pěkné japonské RPG. A jo, taky bych ho řekl. Ale tak tam tak dá se říct, že ta grafika je otázka realistická. Otázka je, co znamená jako realistická. No. Jakože je nějaká taková velká, nebo nějaká hra, která by měla fakt hezkou grafiku, ale nebyla tak známá. A byla na Xbox 360. A byla na Xbox 360. Jako zlavně nic nemá. A takhle Story se jí měl hezkou grafiku, ano, to je to RPGčko. Je no, ale akorát není prostě realistická, je to fantasy. No, je to fantasy, a tak ty postavy byly zpracované jako normálně. A má být realistická grafika, myslím jenom právě. Ne, nutně hry. Takže to je asi v pohodě. A tak Halo má de facto taky realistickou grafiku. Jo, jako, no tak Halo to tam vlastně nemělo vůbec napsané. No, a to i je tak jako... No dej si Halo, tam a to se zabavíš na dlouho. Rozhodně. Rozhodně 3, rozhodně ODST, rozhodně Halo Reach. Možná i to Halo Reach by se stalo za to s tím začít. Jo. OK. A druhý dotaz od Filipa je... A Spec Ops. Spec Ops, jo, no Spec Ops. To je pravda. Nám teda doporučuje, to mě nenapadlo jen tak, ale Honza Janouch nám to píše. To je pravda, no. Spec Ops, to je famózní. Jsou dobrý. Nejlepší split screen hry na Xbox 360. Jo, tak to ti zlavy neporadím, se omlouvám. Tak první Army of Two. Asi to, ne? No, druhý. Gearsy. Ne, první, dvojka ne. Já si teď pletu Army of dvojku a tu poslední šitku, no. Co jsem recenzoval. Army of Two, Dead Space je dobrý na kolo, přestože... My jsme přes nás vždycky hráli Gears of War, ne? To je prostě pecké. Ten poslední Dead Space je na kop dobrý, přestože lidi na to jako... Svíhá to bylo konečně můj Dead Space. Resident Evil 5 je dobrý koop. To nehraj o samotě, prosím tě, jenom v koopu. Tak Evil 5, no, jo, to je klíčový. Kooperace je to zábava, po samotě je to fakt. Tak jsme mysleli tři, to dobrý.
Borderlands ještě nám doporučuje. Já. Jo, jo, Borderlands. Borderlands jsou dobrý. Já jsem předtím zkomolil jméno dotazující, toho, kdo se ptá prostě. A on má ještě další dotazy, super cool nickname, který ještě prosí o nějaké tipy a triky s Xboxem 360. Zda má třeba cenu používat Xbox Live Gold, jestli je to srovnatelné s PlayStation Plus. No, jestli chceš dát muťák, tak potřebuješ Xbox Live. No. A on byl rozšel screen. No, takže to potřebuješ. Jo. A jsou jo, tam teda jasný. I hry zadáčo, no. Myslím, že tam furt dávají. Jo, každý měsíc dvě. Hmm. A tady vlastně jako ještě doplňuje ten dotaz na tipy a triky, protože si koupil nabíjecí baterie s nabíječkou a až poté zjistil, že existuje jakýsi levný akumulátor, který se dá připojit a nabíjet při hraní. Tak abych se případně vyvaroval podobným failům do budoucna, takže prostě jako nějaký jako... Hacky asi. Ne. Hacky Xboxu. Tak existuje normální jako Ofico battery pack, což no. nejsou to baterky, které by si furt nabíjel. Ale je to ten akumulátor. Ale je to ten akumulátor, jako ne, žádný set party bych nekupoval. Hmm. Ono to nebude zase tak drahé. A k tomu akumulátoru, ať si koupí ten stojánek dobíjecí, ne ty kablíky, které se strkají do ovladače a do toho, protože jsem měl tři se mi prostě rozbily a odmítali nabíjet. Jo. Což je asi tak všechno, co mě napadá za vychytávky. Ona kráda. Hohoho. Tak a máme tady od doktore Kulehriz. Ty lidi mají čím dál tím lepší přezdívky. Drazí pacienti nás oslovuje. Předem mých dotazů si dovolím sdílet krátký příběh. Já ho přečtu, protože je humorný a má návaznost. V sobotu jsem se vracel z dovolené na Malorce s přestupem ve Vídni. V letadle z Vídně jsem si ale všiml, že spolu se mnou necestuje nikdo menší než Karel Drda. Ačkoliv jsem nesebral dost kuráže na toho pozdravit a říct mu, jak skvělý je to člověk, byla jeho přítomnost to jediné, co mě po prosluněné dovolené při návratu do promrzlé střední Evropy zahřálo. K dokonalosti chyběl snad už jen olejník. A už tedy bude hostem jednoho z nadcházejících podcastů, či nikoliv? Ne, až bude asi. Poděkujte mu prosím za to, že kolem sebe šíří tolik pozitivní energie. Představit si Karla Drdu, která jako kolem sebe šíří pozitivní energie. Já si můžu představit, co Karel Jestli jsi ho viděl až ve chvíli, kdy vystoupil z letadla, tak to už tam ta pozitivní energie rozhodně byla. Během letu asi moc ne. A Karel se vracel, nebyl na Malorce, nebyl ve Vídni, přestupoval po té, co přiletěl z Dubrovníku z konference Reboot, kde měl nějaké věci na zařizování. A koho zajímá víc o Karlu Drdovi a cestování letadlem, nechce podívá na můj Twitter, kde je takový krátký fotopříběh, který jsem dokonce za drahé ceny roamingové prostě musel postnout. Drda v letadle, ty vole. Jako hrozný. A vešel se ti do mobilu ta fotka? To jo, ale Karel se nevešel do letadla. To já nevím, že si to umím představit, já jsem to i zažil, takže... A vůbec je tam v les, jako docela čumí. No museli ho strkat takovým tím valníčkem, kterým vozí kufry jako na letišti, jo. Nyní k dotazům už skutečným, jo. Co dělal Drda ve Vídně, no tak to už víš. Skoro by to vypadalo, že se už dlouho neobjevila žádná víceméně kontroverzní studie, která by házela špatné světlo na hry nebo hráče. A ejhle, a odkaz tady na něco. Hned v úvodu se dočteme, že kromě toho, že je mezi hackery spousta autistů, jsou to hlavně stránky s cheaty a modifikacemi, které svedou nebohého hráče na cestí hackerské kariéry. Argument je takový, že cheatování a modifikace her přispívají k tomu, že hráči přestávají uvažovat nad následky svých činů. Jaký na to máte názor vy? Považujete za vypovídající studii, kde se zeptají 23 respondentů a následně 8 osob, které byly za nějaký kyberzločin odsouzeni? Tyhle, vůbec nevím, co si o tom mám myslet a nečetl jsem to, že ti na to nemůžu odpovědět, nevím, jak kluci teda. To byla správně nějaký ty vědecký komise. Jako, ale chtěl bych říct, že jako modrá velryba je fakt. Nehrajte to. Tady Aleš dělá kurátora. Cože? No, posíláš, ne? Vždycky ve 4:20 ráno. Teď si běž přečíst Games a podívej se na hororový film. Já to tak nečtu do, ale to máš nějak podezřené. No tyhle, já jsem to úplně ne, jako totálně. No teda jako ten logický skok, co tam prezentuje, je dost šílený, tak mě zajímalo, jestli to je jako přesně reprezentovaný, protože bůh. Hmm. To se mi zdá nějaký divný. No nějak tam byl takhle jako stupidně udělaný, ale nevím, no. Taky nevím. Myslím, že to bude jeden z těch průzkumů, který něco vyprodukovali. Ale já myslím, že tyhle průzkumy ještě budou do budoucna. Budou, stejně jako jsou úplně na všechno. Jako, právě. Kapeš.
Jeden týden mlíko je dobrý, druhý týden mlíko je špatný, třetí týden. Věci neví, jestli je mlíko dobrý nebo špatný. A stejně to s hrama, ale si opakuje furt do kolečka. Hele, jestli narazíte na podobný průzkum, tak se ze všeho nejprve zkuste doklikat až ke konkrétním informacím o tom průzkumu, jestli ho dělali třeba na 10 lidech, na svý babičce, nebo na 100 lidech, nebo na 1000 lidech, ať víte, jestli to vůbec má nějaký, nějakou relevanci, že? A většina z nich teda nemá, to jsou to jako na tyhle průzkumy si těžko schání prachy, to znamená, že to většinou dělají prostě na nějakém vzorku 100 lidí během jednoho týdne a ty výsledky podle toho taky vypadají potom. Okay. Jsou pozitivní nebo negativní. Mm-hmm. Když už jsme u těch kontroverzí, píše dále Kulehris, probíhají stále nějaké videoherní soudní spory typu Lindsay Lohan versus GTA 5? Stalo se někdy, že by v případě takového procesu herní studio nebo vydavatel prohrál? Co vám přijde jako největší videoherní soudní spor vůbec? Jaký slovíčka, který mi nejdou přes pisky vůbec? Tak nejvíc se řešil ten temen. Jack Thompson? Ne, Rockstar myslíš. Rockstar s tím Jack, jak se jmenuje? Thompson. Thompson, jo? Tak. Nic jiného, jako ono se to, oni to většinou vyřeší mimosoudně někde, protože nechceš negativní, říká se, že jako i negativní reklama je reklama, ale v tomhle případě to moc nepletí. Moc jsem se divit. Máme tam něco v chatu? Já. Tak. On zapotnišil se ptá, proč ani na Games, ani v Levelu zatím není recenze hry Paradigm. Je to jedna z nejlepších adventur za posledních několik let. Vyhýbáte se úmyslně, nebo nebyl čas prostor? Tak samozřejmě nic, když nemáme ničeho recenzi, protože těch her vychází jenom 5 her měsíčně. Tak to znamená, že záměrně ji nerecenzujeme, ale v tomhle případě jsme se k ní prostě zatím nedostali. Nevím, jestli se dostaneme, ani to nechci slibovat, ale zkusíme to. Jako vím o ní, ale záleží to taky na tom, jestli někdo z lidí to bude chtít recenzovat. Hmm. A teď jsou, právě řečeno, teď zároveň byly jiný priority, jiný hry, které jsem chtěl, aby vyšly, takže tak. Kapitán Flink nás zdraví a ptá se, za jakých podmínek by mohlo dojít k pádu videoherního trhu. Je trh dost stabilní, aby ho jen tak něco nepoložilo? Já myslím, že ano, že se můžou položit nějaké regionální trhy typu Japonsko, i když samozřejmě se to asi nestane, ale jakože spíš se položí nějaký regionální trh, tak nejsme než celý video. Nejsme v 80. kdy to celý stálo na pár firmách, že jo? A v momentě, kdy ty firmy šly do kopru, což se mohlo stát velmi jednoduše a stalo jenom tím, že třeba vyrobí moc cartridge jedné hry, tak potom jde do kopru celý průmysl, tvořený těma pěti hrama dneska, kde těch firm je trilion a toho odvětví má spoustu pododvětví, tak jako pád herního průmyslu jako celku si neumím fakt představit. Až padne globální ekonomika, všichni budeme mít ty zbraně a budeme se střílet těch farmářů a zdroje. To snad ne, jako... A to taky bude, nebo? Tak to doufám, že už budu mrtvej teda. Já se s nikým o zdroje střílet nebudu. Dobře, tak to můžu nechat na Alešově a mě. Ale ty máš vlastně stopě. My ti nějaký zdroje donesem. No, mám, no. No tak dobrý, tak to je v klidu. Ty můžeš psát mezi tím něco v hrách. Ne, já se půjdu zabít, já to nechci zařít. Ale budeš v bunkru, my ti budeme krmit všechno. Jo, tak dobrý. V jakém bunkru bude mít na statku? Budeme potřebovat... A tam bude ale bunkr přece, kvůli těm taky máte tam. Máte krávy? To už ne. To už budou zmutovaný. Počkej, máte tam něco, co by bylo užitečné? No jasně, spousta věcí. Prasátka, slepičky, co si okay, dobrý. No. Ještě by to chtělo ty krávy. Krávy by to chtělo, tak jo. Na mlíčko. Krávy. A mlíčko je špatný, řekněte věci. No. A oni zítra řeknou, že... No upřímně řečeno v té době, už to bude jedno. To budu říkat, střílet do lidí je špatný, pokud nemáte hlad a tak. Jo, okej. Okay. To je skvělý. Viděl jsi cestu, ne? Jo. Ale jako rovnou k tomu kanibalismu, ty vole. A tak jednou to musí dojít. Popadám. Tak jsi říkal, že mlíko je špatný a teď mám dobře. Hele, je tady dotaz ještě od kapitána Flinka, jestli se těšíme na 360-kový film z pohledu první osoby I am the doorway od Robina Kašpaříka. Jestli se o tom filmu neslyšeli?
Ne, mm-hmm. Slyším o něm poprvé. To je, on to rozjel, je to už nějaký pátek zpátky, točí to jakoby 360-kově, je to podle snad povídky Stephena Kinga, který mu na to jako dal ty práva, jo, že jako nějak tak jako úplně v pohodě mu to jako hodil. Mm-hmm. Má to hrozně hezký webovky, doporučuji se na to podívat a on snad už spolupracuje i s Hollywoodem, ten pan Kašpařík, a to je asi tak všechno, co se k tomu dá říct, protože zatím z toho, pokud jim nebylo nic vidět, jo. Mm. Ale těším se, těšíme se. To zní zajímavě, no. Já nechci vidět 360 film. Tak všichni se těšíme až na Aleše. A mě by z toho taky asi bylo spíš. A Petra a... Šouflík. Tak Šouflík mi možná z toho bude, ale ty nejde chci vidět. Co ale Šouflík, jako mi přijde, že prostě film spočívá v tom, že vybíráš pečlivý záběr, musí tam nějakou koncepci a potom bude 360, tak jako... No to je super. To je právě vždy, jako. Jak přesně zařídíš, aby ten divák se díval tam, kam chceš, aby se díval? No to nezařídíš, to jako... No takže tam odsaď bude zvuk, takže se tam otočíš. No ale tím pádem musíš jako, asi dát jako, víš co, třeba nějaký spouždění na ty, na to, na ty skutečně klíčový záběry. A nebo se tam neotočíš a prosereš to. Nebo no, a to je právě zajímavý experiment. Což mi přijde jako naprosto v pohodě. To je hustý experimentální takový. To je už nový věci, Aleši, to už jí nestává moc. No to jako čím seš starší, tím seš konzervativnější. To je pravda. Já bych to zapálil všechno. To je přesně, jo. Zmáknul to tlačítko. Už jste viděli live někdo? Já jsem na něm byl v pondělí. A? Bylo dobrý. Že jo. Já jsem byl spokojený. Není to dlouhý. Je to přesně to, co... To si o tom říkal už předtím, než jsi na to šel, no, že budeš spokojený, protože to není ale dlouhý. Ale teď jsem si to sám ověřil, není to dlouhý a končí to správně. O tom, ano, konec je moc poetický. Jediný, co mě mrzelo, že ten Zák je podpůj. Kelvin? Pokud jako, no, jako mohlo to být lepší, ale v pohodě. Jedna, dvě, Kelvin jde. A samozřejmě chudák Krysa, že jo. No, to je. Tak už to celý nespoilerujte, v pohodě. Já ti nic neřeknu. Teď se musou střídit, co chudák Krysa. Třeba má hlavní roli. No právě. Už teď budu vědět, že Krysa je chudák. Je tam více záběr, než někteří členové poslanci. Oni ti asi tak půl hodiny jako pořád, ukazujou, vždycko, než pořád. Vůbec zasáhne do děje. Vždycky prostřih na Krysu. Ne, ale to je zrovna s tou Krysou mi to přišlo, jako to mě hrozně naštvalo, že jako jí tam fakt bylo hodně. Už jako bylo moc. Krysa, prostě je tam hodně Krysy. Až se někdo zeptá, jestli jsi viděl live, tak řekni jo a je tam hodně Krysy, že jo? Dobře. Bude to vypadat jako, že jsi to viděl. Mm-hmm. Jednoduchý. Jak dochovat filmy? A chudák, no jasně. A ještě může je chudák, takže to je jo, úplně... Jo, to je v pořádku, ano. Zásadně všechno. Ale to tím může mást. Hele, tady Lucka by se nás chtěla zeptat na dvě věci. Ta první, hrál někdo z vás už Siberii 3? O Honzovi Olejníkovi ví Lucka, že jo? Já... A co si o tom myslíte a domníváte se, že to vyjde časem i na mobilní platformu? Asi to budou chtít dát všude, ale ta hra by na mobilu nebyla hratelná. Jako z designových důvodů. Musíš prostě strašně moc hýbat postavičkou. Ona je gamepadově udělaná. No, a jako asi takhle, já ty první dvě hry, ne že je mám rád, já je fakt jako miluju a tu trojku si odpustím. A dneska vyjde recenze, teda čímž odpovídám na všechny ty ostatní dotazy, které byly i v chatu, kdy vyjde recenze, jestli bude recenze z Siberia 3, tak vyjde dneska a nebude to dobrý. No. Ta recenze je v pohodě, ale to hodnocení nebude dobrý. OK. Druhá otázka od Lucky a zároveň poslední otázka z dotazů, už má, ve který jsou mailu. Už máte termín party, nebo jsem to už prošvihla? Neprošvihla. Jo, teď... 13. Ne. Já když to teď řeknu, ono to je tak jako na 80%. Tak to ještě neříkám. Tak já nevím, jestli to mám jako úplně říkat. Momentálně je to naplánovaný na pátek 12. května. Takže teď to musíme dokončit. Co? Pátek 12. května. Level party. Musí to dát do kalendáře. Dej, a jak říkám, je to... 15. nebo 12? 12. 12. Je to na 80%, 85%, už to máme domluvený s joystickem, což je takový příjemný herní bar tady v tom, ve Vodičkový. Jak to bylo minule? To je to samý? Ne, minule to bylo v Napě Molestranskýho. Ne, tak tam byl level party, tam teda bylo? Něco bylo přece? Byla tam gamesácká na podzim. Hmm. On je velký, odevřený, příjemný, nejsou tam hosty, budeme to mít prostě. takže 12. tak na 85%. A ne, tak to doladíme. Ty už jsi přijel 5%. Přijel jsem 5%. Ono jako časem jo, se to stává jistější. Takže jako za hodinu to už bude třeba 87. Tak to samozřejmě
dáme všem, kterých se to týká, protože to je party pro naše jako nejmilejší předplatitele. Děkuji. Takže pokud tam nebude, tak vás známe. Ne, tak máte špatný předplat. A proto vás známe. Ano, ale nic, Lucie neprošvihla, všechno bude. Ok. Fine, no tak tam šoupni ty z chatu. Jo, to. Házej vidlama. Jo. Pašek se probudil. Drumroll. Tonda 655. Takový jako číslo. Neporadili byste mi nějaký metalový / rockový herní soundtrack? Sám mám rád Doom 1, 2 a 2016 i Serious Sam 3. DMC Devil May Cry. Metal Gear Revengeance. A víc mě teď se nenapadá. Ale mě taky ne. Já, nebo to zase tolik nebude, ne? Ne, já chtěl říct, že jako u akčních her si většinou pouštím souhlasní metalovou hudbu. Páč sam chce, jako, aby to bylo zpívaný, ale no, mě teď nic moc nenapadá. No. Takový já jsem neslyšel dotaz, takže. Hru s rockovým metalovým soundtrackem a Duma a Serious Sama už jako poslouchá, takže. Dobrý výběr má třeba Brutal Legend. To jsem chtěl říct, vzpomněl jsem si na jméno. Jo, dobrý. Já jsem chtěl říct, ta hra, jak se v ní nedá skákat. No. Jo, to je dobrý tip. Brutal Legend. Pravda. Takže tak. Dobrý, tak aspoň něco jsme plácli. Hele, další. Triple Play se ptá, neví se něco blížšího o remasteru Demon's Souls, případně Dark Souls na PS4? Četl jsem, že by to měli mít na starosti vývojáři z Bluepoint Games, a která z těchto dvou remasterů Demon's Souls, Dark Souls je pravděpodobnější. Hele, nevím, Bluepoint jako dělají remastery, už jich mají několik na kontě, včetně... Tyhle, dneska jsme úplně vymletli všichni, padá i názvy normálně. V pohodě, já jsem neslyšel otázku. Dead Rising. Ale já jsem nic konkrétního minimálně tak nějak oficiálně neslyšel. Já taky ne. Jenom jako, že slyšel jsem spíš jenom to, že by to spousta lidí chtěla. Včetně mě. Hlavně Demon's Souls. Ale jakože nic oficiálně nevím. A nikdo nic neplátil v skutečnosti. Tak, děje se něco kolem Next Card Game, nebo je tento projekt definitivně mrtvý? Ptá se Ed Force. A já mu odpovím, že jsem... Už dlouho se mi nestáhl update, nebo dlouho, tak nějak normálně dlouho. To vypadalo hodně dobře. Já to koupený mám, takže, ale nevím, co s tím, Wreckfest se to má. Dřív to byl, já jsem se název ztratil. Ale mají tam dubnový update, takže jako podle mě to žije, není to mrtvý. Já bych jim dal čas. Hele, kladné recenze 4463, záporné 2116. No, takže spíš lepší. Mě to docela bavilo. Na dotaz Evelyn Monk jsem odpověděl, recenze Siberie bude dneska večer. Pro ty, co následují ze záznamu, tak už vyšla ve středu večer. A Heliader se ptá, jaký máte vztah k anime JRPG hrám? Případně, jestli bychom mohli nějakou doporučit. Tak řekni, Aleši, co mám dělat? Počkej, jako anime, jakože to musí být podle anime? Ne, jenom asi stylizovaný. Jak tu personu řekni? Tak personu samozřejmě. Ale to je jasný, že čas přemýšlet nějakýma lepšíma kuskama. Něco lepšího. Ale jako těch anime inspirovaných zase tak jako, nebo je jich spousta. Ale spousta z nich se vůbec nedostane do Evropy. A i ty, co se dostanou, jsou takový jako diskutabil. Obskurity spíš, no. Teď vyšel, myslím, God Eternovej. A vychází toho dost, ale je to takový jako... Často kopírujou prostě ty, no, teď mám Dynasty Warriors model, což je třeba i poslední Berserk, což je hereze. OK, dobrý. Attack on Titan byl slušnej. No, a hele, a doporučuji ještě nějaký anime dobrý, třeba z poslední doby do 24 dílů. Rakugo, Shoja, teď nevím, jak to je dál, ale prostě je to o divadle Rakugo, nebo Rakugo. No, potom je dobrý. Kurně, co jsem to teď sledoval? A mám hrozný okno dneska. Já taky.
Docela dobrý sportovní je All Out, to je o rugby, když je to občas takový strašný kliše. Slice of Life, Hardcore je Kuzuno Honkai. Teď vychází druhá řada Attack on Titan, druhá řada Berserka. No a mohl bych tu být ještě hodně dlouho. No. No a pak. A tak. A já tady mám teda poslední dotaz teďka zatím z těch, co tam byli. A teď už Pavel napsal konec, takže konec. Co no, na to zapomněl totiž. No, dobrý. Celou už se nás ptal, co v této chvíli hrajeme. Já hraju na mobilu Card Thief, jako zloděj karet. Je to velmi zábavné. Card? Card. Ne jako car, ale car. Já právě přemýšlím. Jo, car d. Car d, t, h, měkký, i, f. Je to zábavný, jako jakoby... Jednohubka, která se ale jako hodněkrát hrát a pořád je tam dost variability na to, aby člověka bavilo. A na počítači člověče hraju pořád Zaklínače trojku. A hrozně si to teda jako dávám, protože já jsem nějak jako totálně upgradeoval, takže to vypadá jako jinak, než to vypadalo předtím, třeba to vypadá jako hezky. A hrozně si dávám to, že to hraju v době, kdy to kolem mě nikdo nehraje. To je tak osvobozující pocit. Já to pořád ještě hraju. Jo? Ale tak nemůžu to zkazit. Ne, tam nejde o to, jako, ať si to hraje kdo chce, že jo, ale není to takový ten okamžik toho, kdyby všichni kolem hráli Zaklínače trojku a všichni by o tom mluvili. A, ale ne, je to taková pohodička, nemusím se o tom s nikým povídat. Přesně, dejte mi pokoj, jestli přesně, já si to chci jenom tak jako v klidu hrát. A no, a už nevím, co tam mám. To je z těch velkých her, co asi lidi zajímá nejvíc. Já jsem teď dojel Vikings Wolves of Midgard, jde recenze, a teď bych chtěl zkusit. Jsem na té vikingské vlně, tak bych chtěl zkusit ty Expeditions Viking. Ty budou dobrý, ano. To mě zajímá, takže to uvidíme, co s tím. No. Já teď hraju Dawn of War logicky a myslím, že jelikož teď mám Warhammer vlnu, tak se pak vrátím Battlefleet Gothic Armada. Warhammer vlnu? Takový přeliv. Tak. Hele, já jsem zrovna včera v kulku hrál Expeditions. Taky my už je máme. No, dávno. Fuck. No ale ty na to nemáš čas teďka, kamaráde. Co? A když jsme o tom mluvili, to není, že se ti to tajel. Minulý týden jsme se o tom bavili. Jsem na to zapomněl. No já vím, že musím hrát o mnoho. No, nemusíš, ty jsi chtěl. Ne, ty jsi chtěl. No a ty taky. Trošku. Ne, ty jsi chtěl dostatečně. Ale jo, no. A mám teda jako rozjetýho už dlouho, rozjetý beat kopa, už je úplně jako... Po kolikátý už? Já si pošlu tím po pátý. Ale ona je to taková věc, že to můžeš hrát prostě chvilku. A můžeš krásně navázat, že si to dáš prostě 20 minut denně, půl hodinky denně. A navíc se to po každý jiný. A jo, a pořád teda mám rozhraný Book of Demons, což nevěřitel, že mě to baví už několik měsíců. To je ta papírová papírová skoro diabolovka a je to fakt skvělý. A není to ještě Early Access? Je to Early Access. Není to vydaný, ale už ten Early Access je úplně skvělý. To je hustý, no. Nemůžu si pomoct. Jako já se to dám, až to vyjde. No, je to fakt úplně boží, takže to poručuju. Chtěl jsem si zahrát u Siberii, ale opravdu se na to vykvajznu. Přestože teda jsem na to zvědavý hodně, ale když takový spoiler, vyspoiluju recenzi Honzy Olejníka, která vyjde dneska večer, když i ten scénář stojí za prd podle něj. Já bych překous všechny, že to je hnusný a že jsou tam bugy, to bych překous, ale že i scénář stojí podle Honzy za prd, to jako pak už mi padá to nejhlavnější, proč bych to chtěl hrát. No. Tak. A to je vše asi. Jo, jako z dotazů je to všechno. No. Jo, takhle. Jo. Aha, já myslel, že tam ještě jako, že to bylo vše z odpovědi, ale že dotazy ještě jsou. Nejsou, ha. A tak tím to teda uzavřeme. Já teda jsem rád, jako, že se nám povedlo ve Fight Clubu 323. Já si všiml, že minulý týden lidi si jako stěžovali, že neměl ani hodinu, jo.
tak bych chtěl říct, že jsem hrozně šťastný, že ta 323 2, 1 má jednu hodinu. Je to tam. Děkujeme vám moc za to, že jste se na nás dívali. Jsme tady každý týden ve středu od 4 hodin na Games.cz, anebo nás se podívejte ze záznamu, poslechněte si nás z reprízy nebo z něčeho takového. Byl tady Petr Poláček. Byl tady Aleš Smutný. Ahoj. Vašek Pecháček. Bohem. A byl tady Pavel Dobrovský, který se s vámi rozloučí 323. pravidlem klubu rváčů, které zní: Pirátů není nikdy dost. Čau, čau.